Ahoj všichni, jsme v Uherském hradišti, v prodejní Music City a dneska nás přišla navštívit legenda české hudební scény a to nemluvím jenom o death metalu. Můj velký vzor, spisovatel, skladatel, textař, basketarista a multiinstrumentalista Bruno z ahoj, ahoj. já tě musím ale hnedka zarazit. Nepovažuji se, nikdy jsem se nepovažoval za legendu a Nevím, co tam bylo to druhé, co mě zarazilo. Legenda o to se nemáš považovat ty, za tožou no, já no. a všichni ostatní, proto jsem se tak. Protože mně tam... přijde. Že každá kaple, která hraje více jak 10 let, je už automaticky považována za legendu, což je pro mě absolutní nesmysl. Jo. Takže já se tomu ale... dost tak bráním, aby abych byl takto označovaný. Klidně se tomu brání, ale legenda, seš. Dobře. Opravdu, je to, Mysl... je to prostě potvrzený. A myslete to si, co a chcete, ale my si budeme dělat to, co uh, chceme mít. Druhý že? bylo, spisovatel? Asi. No, to taky ne. No. To, uh, to bylo ono, ano, to bylo ono. A napsal si krásnou knihu, což jsou takové memoáry, ale za mě je to takový jako poutavý čtení a já nejsem nějaký velký čtenář. A toto to jsem schroupal jako jedním dechem a vracím se tomu pořád, takže pro mě i spisovatel. A věřím, že to jednou rozšíří ještě o další Chtěl kapitole. Bych, no. Chtěl, bych. Chtěl bych udělat druhý díl, měl by se jmenovat Heretikon, ale potřebuji na to ji najít čas. A možná chvilku, váhám, aby uběhla i zase nějaká další časová perioda, aby bylo o čem psát, aby to bylo bohatší. Potom. Jak se stalo, že z mladého motokrosaře se stal? Zhodou šťastných okolností asi. Já jsem byl zapálený do motokrosu díky tomu, že moji strýci z mačiny strany oba dva byli amatérští závodníci, dá se říct, a přivedli mě k tomu a, ve mě to strašně zahořelo. Ale protože ten koníček byl už v té době hodně finančně náročný a v podstatě jakoby na amatérské úrovni pro běžného člověka těžkou financovatelný, takže ten můj strýc to následně vzdal, když mi bylo asi 14-15 roků a já jsem chvilku ještě žil v domění, teda, že se vymění motorka, koupí se yes. lepší, ale už k tomu bohužel nedošlo. Strýc nakonec emigroval do Austrálie. Takže já jsem zůstal takový bezprizorní a měl jsem nutkání jakoby něco dělat. Já jsem nechtěl jenom jako chodit do školy a domů a ven a, a takhle. Chtěl jsem prostě mít nějaký koníček, kterému bych se věnoval a který by mě bavil. A z hodou šťastných náhod jsem v prváku na střední škole potkal svého druhého bratrance Petra Kristofa, který si říkal Kristofer, a který se mi nějak svěřil, To tuším, to bylo ve Frontě na obě, to tam je v té knižce napsané. <laughs> jo, jo, jo. Že oni mají kapelu a bylo to ve vesnici, ve které já jsem původně vyrůstal, takže slovo dalo slovo, já jsem se přišel podívat na zkoušku a mě to natolik ohromilo, že já jsem automaticky se do té kapely vetřel, já jsem řekl prostě, že jim budu zpívat. Yes, yes, yes. Tak když jsem v životě nespíval, zpívat jsem neuměl a chodil jsem na ty zkoušky hrozně aktivně, dokonce víc než než jejich tehdejší basák, protože ten neměla ani na co hrát. A o přestávkách jsem si kytaru pučoval a zkoušel jsem si brnkat a zapínal jsem si ten jednoduchý zesilovač že strašně mě to fascinovalo, ten zvuk. A tak jsem se potom doma na španělku učil kila. A přiznám se, že to bylo strašně přirozené a strašně silné. A ten přechod z toho motokrosu do té hudby byl vlastně takový plynulý, aniž by tam něco drželo nebo něco bylo nasilno. Jaká byla ta hudba, když se začal? jsme se do toho mlátili nebo jste parodovali nějaký známý jména? V té době ještě já. ten metal předpokládám nebyl, že jo. No už v té době vydávali desku Venom Celtic Frost Possessed, byli už Slayer, vyšla Metallica Ride the Lightning, takže to bylo takové docela zlomové období, kdy ten hard rock potažmo heavy metal Iron Man, Judas Priest, já uhum. jsem tehdy poslouchal ještě než jsem třeba se dostal do kapely, tak se přetavil do něčeho extrémnějšího a když jsem ke klukům přišel, tak hráli předělávky Metal Crue a Accept, Judas Priest, Iron Maiden a tady Vasp a tady ty klasické a metalové věci. Ale hlavně Christopher byl takový inovátor, nebo nevím, jak bych to řekl, že ho to neuspokojovalo a v momentě, kdy přišli Distraction, Crater, Celtic Frost, Venom a tady tyto ostřejší kapely, Uh, tak ho to smetlo. A, a já jsem byl dost ještě tak zakotvený v tom heavy metalu, ještě v pořád jsem chtěl radek sister, sister, nebo takové kapely. Ale musím zpíval, že uh, ne, jsem, jsem nespíval protože nebylo přes co, ale byl jsem součást kapely a aktivně jsem se podílel na tom dění a na plánování, co bude a tak. A musím říct, že ten Kristofer mě nakonec strhnul a zlomil mě, že mě to pohltilo stejně jako jeho a tam už bylo potom jasné, že budeme hrát trash metal. A a když už jsme se trošku zdokonalili na nástroje a když už se jakoby to zdravé jádro té kapely vyprofilovalo, tak přišel Dead Metal, přišly kapely jako obituary, anthem, Dead a to, to, to už byl úplný konec. To prostě nám tak zamotalo hlavu, že nebylo, nebylo, o, čem pochybovat, prostě. nebylo o čem pochybovat, co budeme dělat. No. Jaký byl ten tvůj vývoj jako muzikanta? Na co jsi začínal? Tu, říkal jsem tu španělku, pak to byl, jsem čet i nějaký bycí Já, a... jsem, já jsem si v, tom prváku na střední koupil španělku, protože mě bavila hudba. Já jsem si už od mládí zháněl muziku, nahrával jsem si kazety a, a do dneška to mám tak, že na půl metal, na půl pop, takže já jsem měl na jedné straně Queen a na druhé straně jsem měl akcept. Ale v podstatě do pozdějšího krabatoru jsem přišel jako by zpěvák, ale nespíval jsem nikdy. A když jsem viděl, že mě baví kytara, tak jsem řekl, já si koupím elektrickou kytaru a budu hrát doprovodku, jenom yes. tak jako, že máme dvě kytary. Takže, takže jsem začal brnkat na tu doprovodku, a když nám odešel bubeník a nepovedlo se nám nikoho zehnat, doby nám sednul, tak jsem si sednul za bicí a začal jsem hrát na bicí, protože o přestávkách občas na zkouškách jsem do toho zkoušel bubnovat a bavilo mě to taky. Takže jsem se stal bubeníkem a posledně jsem s kravatorem natočil ty první tři dema, pak jsme šli na vojnu, když jsme se vrátili z vojny, tak už mě to tak nešlo, přestože jsem na vojně hrál v kapele na bicí. A tam byla taková katarze, jak personální, tak, tak hráčská, že když jsem byl sesazený z bicích, tak jsem tvrdil, že si založím druhou kapelu, kde budu hrát na bicích, protože jsem si jich nechtěl vzdát. Měl jsem pěknou sadu, jako vyladěnou, ale pokořil jsem se a přistoupil jsem na to, že budu jenom zpívat, což mě moc nebavilo, ale chtěl jsem zůstat v kapele. Mm -hmm. No, ale nebylo to ono, a my jsme to cítili asi takhle všichni. Takže jsme zredukovali sestavu o baskytaristu a tu baskytaru jsem si od něho koupil a začal jsem hrát na basu. Takže jsem se zase učil hrát na basu, ale vzhledem k tomu, že jsem hrával na tu kytaru, tak to nebylo až tak daleko od toho. Zase bavilo mě to, hodně jsem si doma cvičil, amatérsky, pořád jsem si zkoušel postupy a, a chromatiky. a... Baví mě to do dneška, musím říct. Sice, jsme rádi, nás to, to, to baví taky. bylo už řadu let, ale baví mě to pořád. No. Uh, jak to bylo, ten vývoj těch nástrojů? Protože vlastně dřív to bylo docela těžký. Asi nepodem do, do toho, do toho začátku, ale Kdy jsi měl u sebe, ten gír, který se byl spokojený? Nikdy. S, nikdy. Samozřejmě začínali jsme s Iriskama, s galaxiskama, s dělanými zesilovačemi, dělané bedny, to jsme si dělali sami z, z malých hyfy repráčků a mysleli jsme si, co nemáme, protože to mělo ty vaty, ale nemělo to litrážení. Když jsem začal hrát na basu, tak první basa, kterou jsem si koupil, byla Jolana Debas, což už si myslím, že byl slušný nástroj. Dokonce jsem si ho od Honzy Křížka přes Inzerát před pár lety koupil zpátky. Ne, ne tu samou kytaru, ale stejný typ, vypadá úplně stejně, takže mám ji mám doma ve sbírce a jsem za to rád. A když jsme natočili pro Monitor první album s krabatorem, tak tehdy jsme dostali poměrně slušné peníze za honoráře, protože tam byl prodej nějak okolo 16-17 tisíc kusů, což se samozřejmě promítlo i finančně. Takže jsem si veškerý svůj honorář odložil na, na to, že si koupím novou basu a koupil jsem si tehdy v Brně, v Lidlu si pamatuju, a korejskou Ibanesku aktivní, mm. stála 17 000, což byl, typu tak možná pětinásobek To V té době určitě, kolik bylo Tři tisíce, tři a půl, no. což byla strašná řacha. Jela se mnou sestra tehdy, si pamatuju, do toho Brna, takže jsem to vezl v krabici jak poklad. a a měl jsem ji asi dva roky a s tou jsem byl hrozně spokojený. Pořád jsem ten kufr stříkal voňavkou, aby ji vonila. A už jsem ji poznal podle vůně, že to je ta moje basa. Ale když jsme měli první evropské turné z Impala Nazarin za dva roky v roce 1995, tak mi někdo ukradl. Takže jsem o ní přišel. A to se nade mnou smilovali tehdy Darkside z Rakouska, s kterýma jsme hodně jezdili, takže mě jejich basák věnoval levnou korejskou BCD, mm. s kterou jsem jezdil několik let potom. A pak se mě povedlo náhodou, tady ve Zlíně, když jsem kupoval struny, tak jsem tam zmerčil Honer, bez lavou basu, na kterou hrál dneška. Bavla, nebo ne? Nevím, kdo to byl. Ne, to, to, byl... Byla to nějaká pobočka, možná nějakých známějších hudebních, ale nebyla tam dlouho. A ta basa se vrátila z Frankfurtu, z veletrhu, byla škrábnutá, měla ulomenou ze zadu krytku na baterku. A byla asi 80%, 80 levnější. Tak jsem měl okamžitě domů půjčit si od mamky peníze a vrátil jsem se. Odjel jsem s basou a tu basu mám do dneška. A přestože jsem měl několik bas, několik ibanezek jsem měl, Fendra jsem měl mm -hmm. amerického, a tak jsem se nějak zamotal u té honery, protože mě baví zvukově, baví mě do roky a dokonce jsem si jich zehnal několik od té doby, protože není až zase tak drahá, takže dneska jich mám pět, takže už jsem spíš sběratel než baskytarista. Kdyby si říkám, kolikrát, kdybych ty basy prodal a koupil si opravdu nějakou pořádnou basu za to, co bych za to utržil, ale zase, co je pořádná basa, že jo? To, to, co co je, to, co je drahé, nebo to, co ti jakoby sedí. A musím říct, že my jsme třeba dělávali ve studiu i slepé testy s kytarama, mm -hmm. že jsem si přivezl tři basy, nahrali jsme tři stopy, zamíchali jsme to a pak jsme na šli a hádali jsme, která se nám líbí nejvíc a ta hornada byla vždycky nejlepší. Vždycky nejlepší. Mm -hmm. Ale by se ti i nevadí, že tam není ta hlava? Ne, ne právě, že mě baví. Je velice jo, příjemná zda. do ruky, velice příjemný krk, velice příjemné tělo. já mám po, pravé, po levé ruce vlasu, který je dost pohyblivý, takže mě jo, dokonce tak vyhovoje, že tam není ta hlava, protože by mě ji určitě někde urazil. A, takže musím říct, že i po těch 30 letech téměř tu basu mám pořád a vypadá moderně, hraje moderně a baví mě. No. Vrátím se k tomu Krabatoru. Já teda se tam, jak vznikl vůbec Krabator název? Víš to? Vím. Byl jsem u toho, to jsem zmínil já, když jsme hledali název, protože my jsme měli předtím několik názvů, takový, u kterého jsme chtěli zůstat, byl Hever, ale pak jsme zjistili v časopise Melodia, že jeden Hever už byl někde v severních Čechách, takže jsme to byli strašně nešťastní a brali jsme to jako hroznou tragédii, že nevíme, co s názvem, takže jsme měli pár opravdu hloupých názvů. A pak já jsem nějak zmínil, že bychom se mohli jmenovat Krabat, protože mě se hrozně líbila pohádka od Karla Zemana hmm. o čaroději Hučeň. Ale pravda je, což jsem nevěděl, a Kristofer mě to řekl, že Krabat je už v Brně. Ale říkal, tak když ne Krabat, tak zkusme Krabator, protože byl Thor a Kreator a Terminátor a nevím co všechno. Později, takže, takže jsme tam přidali tu koncovku tora, když jsme se vrátili z vojny, tak jsme se chtěli nějak ještě trošičku vymezit... K tomu víc, víc tomu dead metalu, takže jsme tam vložili to H, aby uhum. to byl jakby symbol i nové doby, trošku té, té stylové změny, takže od té doby to byl Krabat Hor. Vy jste se ale etablovali nejen v Čechách, ale spíš i do toho světa, a jen jako z mála kapel, protože pokud vím, tak se to třeba ne, nepo, úplně nepovedlo a těmhle těm? Oni neměli ambice, podle mě, je jo? To je třeba možná případě Debustrolu, že, že to je kapela. Která poměrně intenzivní, intenzivně funguje na domácím trhu, uh -huh. zpívají česky a nemají ambice prorazit v zahraničí. Ale to je každého samozřejmě věc. Vy jste chtěli, že od začátku, začátku? Od úplného začátku, kdy jsme fakt byli ještě tela, když to tak řeknu, tak my jsme se chtěli porovnávat s těma kapelama, které jsme poslouchali a chtěli jsme se postavit na jejich úroveň. A sice se nám to úplně nepovedlo, ale ta ambice tam vždycky byla, byl to ten náš nací motor. Jo, když nám monitor vydal desky a slíbil nám licenci v zahraničí, mělo to být snadu Music for Nations a tak dále, a nic z toho se nerealizovalo, tak my jsme měli tendenci ten monitor opustit a hledat si firmu v zahraničí, abychom měli zahraniční distribuci, aby se ty disky prodávaly v Evropě, v Americe, v Japonsku a všude, a abychom jezdili koncerty do ciziny a, a takhle jsme to měli prostě od začátku nastavené. Začali jsme zpívat anglicky... Což se povedlo, protože jste udělali spoustu turve. Naučili jsme se mluvit dokonce, protože naše první výjezdy si pamatuju do zahraničí, to jsem chodil se slovníkem v ruce a nerozuměl jsem vůbec nic stejně. Takže... Jaký to bylo, vlastně ty kapely z zahraničí? Byl tam nějaký rozdíl, co se týče vybavení přístupu? Nebo byl, byl, byl. pamatuju si, když jsme poprvé přijeli do, do západního Německa v roce 92. Tak my jsme byli úplně vytřeštěni z toho, jak oni mají kytary, jaké mají zesilovače, že mají ty maršály, a že mají ty ibanesky kytary. Protože u nás to bylo tehdy ještě extrémně drahé a poměrně málo dostupné. To prostě začínalo vozit, a když za komunistů měl někdo Fendra nebo Marshalla, tak to byl fakt prostě už nějaký mačo, který k tomu přišel tím, že v tom utopil dědictví po rodičích, nebo, nebo měl třeba někoho v emigraci z příbuzných. Ale jinak to bylo fakt pro nás úplně nemyslitelné a vyráběly se kopie a všude se dávaly ty loga Marshall různě vyřezávané, aby to vypadalo, jak Marshall Marshall to nebyl. Takže my jsme byli hlavně v šoku z toho, že oni tam mají z dnešního pohledu víceméně průměrné nebo podprůměrné vybavení jo, jako mladí kluci. Ale pro nás to stejně bylo něco úžasného, protože my jsme pořád měli třeba doma ty dělané zesilovače, Kristofr měl dělanou kytaru. Jo, takže ten, ten západ nás oslovil, když jsme přijeli na benzínku na pivo, tak jsme na, na ně hleděli, jak to, že se dá na benzínce koupit pivo. Jo, to byl takový trošku kulturní šok pro nás, ale, ale naštěstí se ty rozdíly rychle smazávaly a, a dneska už je to absolutně rovina. Kočil bych k tomu, kdy vlastně končil, tvoje, nebo končil krabator s tebou v sestavě. Nebudu se ptát úplně, na detaily, je to zbytečný. Co chci řekne, co nechci, nechci. <laughs> Chápu, ale spíš na tu novou sestavu. Vy jste vlastně jakoby skočil, založili jste Hypnos. Jaká byla tvoje ambice vlastně? Protože se změnil zvuk, změnil se trošku ten schátelský počet. Bylo to opravdu tím, že v ten, v ten moment si, si vlastně řekl, já to chci dělat takhle, bude to mít borkopis jenom toho Bruna, nebo je tam ten Christophe? My jsme s Kristofrem neměli stylový problém nebo hudební, my jsme měli lidský problém, osobní. Uhum. Takže já, když jsem odešel z Krabatoru, tak se atmosféra uvolnila jak v Krabatoru, tak v mojí nové kapele. Ale já jsem si tehdy naivně myslel, že já, když odejdu z Krabatoru, tak se to prostě rozštípne a pojede se souběžně na stejné úrovni. Fakt je ten, že chviličku ten odér toho krabatoru tam fungoval, že se to lidi spojovali a třeba ta první deska byla víc očekávaná díky tomu, že, že tam ještě rezonoval ten, ten rozkol toho krabatoru, což, což zejména u nás se hodně řešilo, ale netrvalo to dlouho, trvalo to rok, dva a spadlo to úplně na dno a muselo se to hodně pracně vyškrábávat na nějakou úroveň. Bohužel doba se posunula, vyrola se spousta nových kapel, spousta nových firem a tak dále. A je fakt, že ten hypnos už nikdy nedosáhnul té úrovně toho krabatoru. Kdyby to bylo naopak, tak by zase krabator nedosáhnul toho úrovně hypnosu. Takže my se samozřejmě pořád snažíme, protože si myslím, že stále je to kam posunovat a... A těžko se dá očekávat, že kapela skočí z ničeho do všeho, jo, že to A jsem... myslíš teda jako tím vyhlasem nebo popularitou? Protože mě totiž, já o tom no, mluvím proto. Jsme, my jsme se s Krabatorem <laughs> trefili i do doby. Byla to éra z rodu dead metalu, a což byl styl, který oslovil strašně moc lidí, jo, to, to byla celosvětová vlna, která prostě se šířila od Ameriky po Rusko. A, a my jsme byli na tom začátku a měli jsme to štěstí, že jsme v podstatě byli jedna z prvních denmetalových kapel u nás, mm -hmm. což, což je hrozná výhoda do toho začátku, to tě strašně nakopne, to je takový forsáž. Jo, takže kdybychom hráli úplně stejně, jak jsme hráli a byli třetí, čtvrtí, pátí v pořadí, tak prostě už toho úspěchu takového nedosáhneme. Takže samozřejmě, co se toho hypnosu týče, se k tomu ještě vrátím. Ano, ten, ten odér toho krabatoru tam pořád do dneška nějakým způsobem vysí, ale vzhledem k tomu, že už uběhlo víc než 20 let a krabator je v víceklikrát neaktivní kapela, tak si myslím, že už většina těch fanoušků začíná brát hypnost jako svébinnou, regulérní kapelu, bez toho, že by tam pořád nějak proznívaly ty vazby na ten krabator. No. Já jsem měl tehdy strašnou sílu v sobě, možná to bylo i ten rozchod, nebo člověk, že chtěl něco dokazovat, samozřejmě v tom bylo i skryté soupeření s Krabatorem, tak je pravda, že i ty koncerty byly hrozně nabušené a nám se tehdy povedlo díky firmě v Morbid Records tehdejší, Uh, natáčet s Harrison Johnson, co, což byl můj vysněný producent, který natáčel ze Sodom a Crater a Celtic Frost a Tankard a Pestilence a, a z, jako ze spoustou uh, známých kapel. A je fakt, že v té době ten zvuk byl opravdu dobrý, řekl bych, na české poměry nadprůměrný. Uh, takže se to všechno velice dobře sešlo. Akorát škoda, že uh, k Revenge Rides se nepovedlo zajistit evropské turné, které hmm. jsme měli domluvené. A tam to tožím, vypadalo s Malavolem Creation, že bychom mohli jet znovu, ale už to potom nedopadlo. A, a, pak my jsme měli personální změny, protože odešel David. a a ten, ten lauf se v té chvíli trošičku ztratil. Jo. Potom vlastně odešel Pegas, a to už bylo mm -hmm. těsně předtím, než, než jsme to úplně rozpustili v roce 2005. Nicméně po čtyřech letech jsme se vrátili zpátky. Jo. A potom přišel velký stop-boom a vlastně se zastavila tvoje produkce na hudební scéně. My jsme to všichni zaznamenali. Já formuluji množím čísle, protože věřím, že nás je víc. A já jsem to opravdu, i když nebyl ten online Facebook, a Instagram, tak, tak jsem to cítil, že prostě se něco stalo v té uh, Detmetalovém ranku v České republice. Uh, chceš říct, co se stalo přesně? Jako, to bylo Byly to moje v... osobní problémy. Já jsem. Uh... Měl před rozvodem a měl jsem rozestavěný dům nebo rozdělanou rekonstrukci domu. Měl jsem zaměstnání, kde jsem pobíral základní mzdu, takže mě nestačilo na úvěry, na nic. Odešel Pegas, jo, hmm. což, což byla velká rána. Musel se hledat nový bubeník. A, a já jsem cítil, že nemám energii na to, abych si našel novou práci, kde vydělám víc peněz, abych pokračoval v rekonstrukci domu, protože jsem to víceméně dělal své pomoci abych tu kapelu táhnul a držel tak, aby nepadla níž. Jo, protože já vždycky, když jsem byl v jakémkoliv hudebním období už krabator nebo hypnost, vždycky jsem se snažil uh, to posouvat. A v momentě, kdybych měl pocit, že to jde dolů, tak jak jsem to třeba cítil v té finální fázi krabator, uh, tak prostě jsem radši zvednul kotvě a šel pryč. Ale vybavil si jednu situaci, kdy jsme promovali desku Rebel Manifesto, tu vlastně poslední předtím Rozpadem a tuším, to bylo u Petra Hanzlíka, nebo na české televizi byl nějaký takový noční pořád, už si nespomínám, jak se to jmenovalo. Ale Igor by mě před pár lety donesl videokazetu, tak jsem si to pustil. A co je tam strašně markantní, absolutně absence moje energie. Já tam mluvím, ale prostě to je duch. A to je vidět, že já jsem opravdu neměl sílu. Na to táhnout dál, a proto bylo určitě rozumnější toho nechat a zaměřit se jenom na určité věci, což v té chvíli byla ta rekonstrukce, protože potřeboval jsem samozřejmě bydlet a, a, a tak dále. A já jsem si spíš v té době myslel, že uh, už se hraní nevrátím, protože se přiznám, že jsem byl i z toho ježdění unavený, přece jenom to bylo 20 let na cestách a uh, naplánované víkendy, kolikrát na poslední chvíli, že člověk s třeba nepočítal, musel někam vyjet, uh, bylo málo peněz, respektive občas nebyly žádné peníze, uh, diskomfort, spaní, jídlo a tak dále, ale bavilo mě to, nechci si stěžovat. Ale, ale přepadla mě určitá únava a tak mě lákala ta představa, že budu mít najednou volné víkendy, že nebudu mít nic nalajnované, že si budu moc odpočívat, dělat si, co chci. A opravdu jsem si asi tři roky užíval. Jo. Pohnul jsem s tou rekonstrukcí, jezdil jsem na koncerty hodně, jezdil jsem do Zlína na Čepko, na rok se. Jsem. Ostříhal jsem se. To, to, to byla taková revolta v prvním momentu. Ale pak jsem si vlastně nějak nechával na růst a pak jsem se znovu ostříhal a pak jsem byl dohola jednu dobu. Ale e, e, takový zlomový okamžik e, byli Forgotten Silence, kteří, které napadlo mě zavolat, jestli bych jim neodspíval koncert na Brutal Assault. Uh -huh. A já jsem to napřed odmítnul, ale pak mě to začalo vrtat hlavou, tak jsem jim volal zpátky, jsem si to rozmyslel, že bych do toho asi šel. A bylo to super. Já jsem byl vlastně po strašně dlouhé době na Brutalu, takže ten festival mezi tím obrovsky narostl. Potkal jsem tam strašnou spoustu známých, které jsem neviděl několik let. Poznávali tě? Poznávali mě, a... no poznávali mě. A hrozně mě to udělalo dobře. A zhruba ve stejném období já jsem řešil dědictví po svém strýci, který mi odkázal ten starý dům. A on mě chudák odkázal si 30 tisíc korun, které měl někde ve spořitelně nebo někde prostě vlastně na účtu. A já jsem ty peníze uložil na základě naléhání té, té pracovnice té, toho peněžního ústavu, že to je strašně výhodné a co si desí. A já jsem si v té době kontroloval stav toho účtu a místo toho, aby to narostlo, tak mě tam asi tři tisíce ubyly. A já říkám, tak to teda ne. Okamžitě vybrat. Takže jsem ty peníze vybral a s těma penězma v kapse jsem si zastavil tady. Podívat se na kluky jenom tak. A teď vidím. Zesilováče to stojí tak málo dnes. Byl P.V. Wolfking, to tak? Wolf King, přesně, ty, ty si pamatuješ dobře. Maršálka Bedna, snad za 10 tisíc nebo za... Říkám, to je tak málo, tak já jsem těch 27 tisíc prostě tady rozpustil. A koupil jsem si ještě kortku kytaru a říkal jsem si, budu si hrát doma. Protože já jsem žil sám, byl jsem po rozvodu, sám v novém domě, tak jsem si říkal, když občas vědu někam si s někým zahrát, tak aspoň trošku budu sociálně v kontaktu s nějakýma lidma a bude to asi lepší, než kdybych si udělal novou fasádu a seděl pořád v tom samém domě sám. No a samozřejmě jsem si začal doma hrát, začalo mě to hrozně bavit, takže jsem prostě to měl naplno, lidi když chodili okolo baráku, tak se dívali kde Jasně. co padá, ale prostě u nás doma se hrálo, padali spoliček, padaly ozdoby. A, pak mě napadlo napsat nebo zavolat Pegasovi. Říkám, hele, já si tady tak doma hraju a mám nějaké nápady. Nechceš si zahrát se mnou, že bychom se zadžemovali. A, a že jo, že dojeď. Tak on měl zkušebnu v Pěšanek. Tak jsem tam přijel, my jsme na první zkoušce udělali Burning Again skladbu. To je tak hrozně skladba. Riff geniální, teda A, a říkáme si, dobrý, no. A tak jsem se vrátil domů a říkal jsem, to by stálo za to nahrát tak jsem mu volal, znovu říkám, hele, já udělám ještě jednu věc a zkusme to nahrát, jak to bude vypadat. Jo, nic nejde. A že jo. Tak jsme nahráli, tuším, tři skladby. Paranormal Vertigo a, a ještě Cover Dehydrated, tuším, Intraosal mm -hmm. tam byl. A dopadlo to docela dobře. Natočili jsme to tady nedalekou kamarádů ve zkušeně, kteří si z ní udělali takové jako by, mini studio. A tak jsme za půl roku k tomu dotočili ještě dvě skladby a, a říkali jsme si, že to vydáme jako mini. A v té době už jsem lákal Igora Hubíka z Ruda, aby s náma hrál, který pozdě, později souhlasil. A jsem mu říkal, hele, natočíme tady pár věcí a, a uděláme v Radišti koncert vzpomínkový. Pozveme bývalé členy, zaspomínáme si, lidi přijdou, pobaví se a Igor mě tady říká, to je blbost, udělat koncert. Jestli jsi udělal koncert, musíš ho udělat na velké akci. Musíš ho udělat na Brutal takže jsem se spolu s Tomem Fialou a ten myšlence byl nakloněný naštěstí, takže jsme si domluvili ten comebackový koncert na Brutal Assaultu, který dopadl výborně. S kasířskou No, přilbou. s kasířskou čepici, Heresiarcha. A, a následně na to nám Tomáš nabídnul, že v prosinci tady budou na Palmdead a že kdyby jsme chtěli, že si můžeme s nimi zahrát tři koncerty. Takže samozřejmě Uh, jsem potom skočil, akorát uh, tam byl problém se sestavou, že kytarista uh, druhý, který s náma hrál na Brutal Assaultu, uh, už řekl, že s náma hrát nebude a já jsem s ním počítal, takže jsem musel narychlo hledat někdo jiný a našel se Vlasa. Takže Vlasa s náma odehrál potom ty další koncerty a já jsem říkal, že dobře, tak zahrajeme tři, čtyři koncerty za rok, jen tak pro zábavu a prostě, vlastně, aby, aby, jsme byli spokojeni a nic, nic víc jsem v tom nehledal ale ten, ta jiskra zahořela, ten oheň se zapálil a prostě už to nešlo uhasit. Takže další rok už jsme místo pěti koncertů hrali deset koncertů a další rok už jich bylo patnáct a, a za pár to skončilo u toho, že jsem si dal metu 40 koncertů, které se pořád snažím marně přiblížit, protože přišel covid mezi tím, no. ale vypadá to, že letos 140 zlomíme. zlomíme. No. Jsme v Music City. Řekneš nám ještě něco víc o tom svém díru? Probal jsem basketary, třeba struny, trsátka, zesilovač, jaký máš? Nebo přiznám třeba, se, nejde. chodím sem, nechci říct často, ale když je cokoliv potřeba, chodím sem. Protože za prvé to mám blízko, jsem místní. za druhé s klukama byla vždycky super domluva. A za třetí, vždycky, když se nimi odcházím, si říkám, že je velké štěstí, že takováto prodejna je zrovna v Uherském hradišti. Protože si myslím, že je to jedna z mála opravdu velkých a dobře zásobených hudebních prodejen u nás. A Uherské hradiště je poměrně malé město, takže bych to očekával, že to bude třeba spíš ve Zlíně nebo, já nevím, v Olmouci, kde třeba jsou mm -hmm. takové prodejny. Ale, ale opravdu, když cokoliv potřebují, tak málo kdy se stane, že to není třeba na prodejně, není to skladem, občas se něco objednává, ale domluva dokonalá. Takže já jsem si tady nakoupil několik kytar, několik zesilovačů, tu zmiňovanou Maršálku Bednu, spousty efektů, které samozřejmě průběžně potom člověk pouští dál, protože hledáš zvuk neustále a hledat budu asi do smrti. Ale když jsme u toho vybavení, tak já primárně hraju na ty Honerbas kytary, mm -hmm. kterých mám pět teďka. A zesilovač používám jenom na zkouškách, protože už jezdím asi čtyři roky jenom s pedalboardem a hrají jakby do PAčka. Ale když jsem se vracel asi před těmi 13 lety zpátky k hraní a kupoval jsem si basový zesilovač, a měl jsem tedy prém Pampega, který, se jsem nebyl úplně spokojený, tak jsem se ho zbavil. A tady jsem si vybíral zesilovač tady na této prodejně. A měl jsem tady asi čtyři zesáky na sobě a porovnával jsem je. A vybral jsem si custom. Custom Groove mm. 1200. A musím říct, že jen dneška mrzí, že jsem ho prodal. To je taková značka, nad kterou možná basáci ohrnou trošku Právě? Nás. Jsi, jsi Power, jsi ten zesák hrál, ten hrál tak... A tak byl strašně silný, prostě jak by řekli Poláci, tyhle moci v něm bylo, uh, že... Jsem se ho zbavil z toho důvodu, že jsem tehdy trpěl na tenisové lokty a ten zesák měl 14 kg plus rák a tak dále, takže to bylo 20 kg nošení A my jsme fakt hodně jezdili, takže jsem se nanosil. A mě ty lokty opravdu hodně bolely. Hrával jsem občas i s ortézama, a, Takže jsem šel po váze a koupil jsem si Mark Bas, který má 2 kila. Je velmi dobrý. Kdybych si udělal slepý test, tak možná nepoznáme s nima rozdíl, ale stejně se chci vrátit tomu Kustomovi. Stejně si ho jednou, jednou koupím. A bedny mám od našeho kytaristy od Vlasy, která má svůj, který má svoji značku Vlasa and Black. Staví jo, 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 jo. superové kytarové zesilovače, teda musím říct, že to je, to je opravdu klasa. A mám teda od něho dvě čtyřvanáctkové bedny, neodimové postavené. A co se týče efektů, tam, tam pořád hledám, <laughs> pořád hledám, hledám a, a uvidím něco nového a začne mi to strašně lákat. Říkám si, to moje hraje je špatně a tady toto hra je líp. Ale hrál jsem asi uh, 8 let s Dunlopem MXR M80, hmm. což je DI Box, Equalizer, Noise Gate a Overdrive, který mě nikdy nesklamal a je takový držák, se kterým se opravdu nikdy nic nepokazí. K tomu jsem měl Sonic Maximizer od BBE, který je takový neidentifikovatelný efekt pro mě, protože nedokážu ti popsat, co on dělá, ale když prostě je zapnutý, tak ten zvuk je lepší. No. Jo, mám ho do dneška. A, takže jakožto v velkého fandu zkreslených zvuků na baskytaře teď používám Darkglass, ke kterému jsem vždycky měl takový, nechci říct úplně despekt, ale vzhledem k tomu, že to bylo takové modní a hodně populární, tak jsem si říkal, že je to trošku trendové a že se nemusím vést na té vlně. Ale když jsme byli asi před třemi lety v Litvě a v Lotyšsku, tak uh, tam jeden můj kamarád, Sergio Karšev z Neglected Fields a teď z Natural, a měl právě Darkglass Microtubes X Ultra. A to, když zahrál, tak to mě spadla brada, tak to jsem říkal, tak to já musím. Takže já jsem přijel z té Litvy, já jsem si ho okamžitě šel koupit. Takže mám ho dodnes, mám k tomu ten maximizer, plus uh, tam mám samozřejmě vysílačku, uh, mám tam gate, který mě dělal vlasa, který je taky vynikající, ten prostě zavře a nepustí. A mám tam do rezervy pořád pedalboardu, To je mixerko, kdyby náhodou došlo k nějakému problému, tak abych mohl přehodit. A samozřejmě mám tam rezervní ještě, jakoby s šavlí udělanou, když by mě náhodou klekla vysílačka, nebo cokoliv, tak si přes vydarácké přepínače přepnu na šňůru a tam mám potom jenom mladíčku. Takže mám tam poměrně hodně efektu v tom pedalboardu, nebo hodně krabiček, ale, ale ty, které mají vliv na zvuk, je v podstatě kompresor, uh, Sonic Maximizer a ten, uh, ten uh, Dark Lass. Budu chtít o tebe podepsat moji knihu Revolticon, bohužel nám tušku, takže až vypnu kamery. Mám tady pro tebe nějaké dárky, protože kromě toho, že tady dělám občas nějaký rozhovor a jsem nemocný, ještě jednou se oblouvám, ale lidé tady, tady s tím jsou zvyklí na hrubé hlasy a chrchlání, uh, tak dělám i značku Henrys, což je kytarová značka, která dělá struny, kapora a další věci, ale dělá i nějaké věci pro kytaristy. Takže tady máš ode mě stage ručníček, máš ode mě kulíška, máš ode mě kytarový rukáv, který si mu všichni jako smějou, ale jakmile vyzkouší, tak ho hrozně rádi používají. Nechceš nikdy jinak. Nechceš jinak, ideální. Máš tady potítko, který rád nosíš, je tady manikura, aby si měl ostříhané nechty. Je tady sada pilničků, na ty taky a ještě se natrsáte, takže všechno je to pro tebe. Super, tak, tak jsem moc rád, že se Jo? A ještě s tím můžu poprosit nějaký vzkaz pro fanoušky a na konci pro na Prajze, který e, tady šéfuje. Děkuju fanouškům, zejména extrémní muziky, za to, že je to pořád baví, protože jak jsem tady už říkal, dead metal je styl, který svůj zenit už má asi 30 let za sebou, ale pořád já tvrdím, že ten styl je dostatečně silný na to, aby přežíval a to, že nejenom přežívá, ale že žije, jo, že jsou takové kapely jak Machine Head, Behemoth, Amon které i v dnešní době hrají na stadionech, mm -hmm. dejme tomu. A tak je jenom důkaz toho, že ten styl je pořád schopný a já hrozně moc děkuji fanouškům za to, že je tak baví a že jsou pořád ochotní jezdit na ty koncerty a podporovat i menší kapely, tak jako jsme my. A co se týče Dana, tak tam samozřejmě tam je poděkování za dlouholeté vedení této prodejny a za, za dlouholetý super servis. Tam prostě je to těžce na standardní a jsem rád a doufám, že to tak zůstane.